Dnes začneme v pomalém rytmu swingu. Dobrý večer. Nejznámější swingový orchestr na světě se opět vrátil do České republiky. Atmosféra amerického swingu tak včera ovládla Smetanovu síň Pražského obecního domu. Koupili jsme zoo. Nový americký film měl nedávno premiéru ve Spojených státech. Do českých kin se dostane až v dubnu. My vás na něj pozveme už teď. Kromě spousty zvířat se v něm můžete těšit na Matta Damona i Scarlett Johansson. Michaela Dolinová nedávno naskočila do rozjetého primátského seriálového vlaku Do cest domů. V roli veterinářky zamíchala osudy nejedné postavy. Soukromí si ale životní zvraty příliš neužívá. Co si ale naopak užívá moc, jsou sportovní masáže. Módní událost roku míří do Prahy. Přehlídka Top Secret v březnu ovládne metropoli. Modelky, které luxusní spodní prádlo předvádí, vždy prochází přísným výběrovým řízením. Organizátoři požadují dokonalé křivky a ani gram tuku navíc. Známá americká herečka Kirstie Alley dostala ke svým 61. narozeninám originální dárek na originálním místě. Přímo v televizi, v přímém přenosu talk show populární americké moderátorky Ellen DeGeneres. Finalistky české Miss odletěly ve čtvrtek do Thajska. Tam se připravují na velké březnové finále. Bohatě nabitý program jim dává pořádně zabrat. Na každém kroku na ně pak dohlíží náš dvorní fotograf Jiří Herman. 10 důvodů, proč tě nenávidím. Romantická komedie, se kterou můžete na Prima Family prožít nedělní večer, tak si to užijte. A zítra se na vás budu těšit u VIP zpráv opět já a opět v 19.50. Naviděnou.